Takže Páťa, tady máme dlouho očekávaný zápas ty proti Martinovi, tak ano. Co na to říkáš, že to přijmul? No, je to asi dobře, nevím, jak bude silný, trénoval jsem s ním ještě, ale nevím, jak bude silný při zápase. Ok, já si rád nakonec, že přijmul tvoji výzvu. Ano, jsem. Ok, tak můžeme jít na zápas a můžeme jít na to. Tak. No, takže jak to, že vám trvalo tak dlouho, než jste přijmul Páťovi výzvu? No, bylo to těžké rozhodnutí, bo jako, chtěl jsem na něho trénovat, ale jako furt jsem měl nějaké tréninky z něčeho, jo, takže měl jsem to jakože těžký tady prostě toto přijmout všechno, měl jsem prostě všechno v té hlavě. A jak to, že jste to tentokrát přijmul jako dneska? Protože jsem dneska jakože na to měl čas a jakože přijel jsem tady hnedka k vám. Na arénu, ano. Chápu, a těšíš se jinak na zápas? No, jako nevím, kdo vyhraje, ale já si myslím, že já, bo jsem jakože podle mě silnější než on, bo si věřím. Ano, to je dobře, že si věříš a my můžeme na zápas. Takže do červeného rohu nastupuje Páťa Lumík. Jak se těšíš na zápas? Dobře. Do modrého rohu jde Martin. Takže, jak se těšíš na zápas ještě jednou? Dobře, snad si vyhraju, o to doufám. Takže round one, fight! Je to velice zajímavé, jakou má Páťa taktiku, ale Martin se dobře brání. Ano, takže jsou na zemi. Dobré, nech ho postavit Martine, dobře. Znáš pravidla, to je dobrý. Páťa se zatím nesnaží a jde na zemi, a na zemi většinou mu to nejde. Takže by se měl postavit a dávat mu prostě. A ať ho shodí. Je to těžký soupeř pro Páťu, ale doufejme, že to nějak zvládne. Páťa na to jde velice divným způsobem. A Martin je moc dobrý a teďka se tu tak bouchl, ale furt pokračujou. OK, jde na to dobře Páťas. Má ho uzdí, ale Martin se nějak snaží, ať jde on spíš. A za 30 sekund končí první kolo, takže by se měli snažit zatím, nebo šetřit síly, to je na nich. Já si šetřím síly. Páťa říkal, že si spíš bude šetřit síly na další kola, třeba na druhé nebo na třetí něco předvede. Oho, malem ho kopl Martin. A 5, 4, 3, 2, 1, od sebe, Páťa. Co říkáš na první kolo? Dobrý, nečekal jsem, že bude takhle silný. Příštím kole se budu trošku víc snažit. Jak se cítíš po prvním kole? No, jako dobrý, myslel jsem, že teď jsem byl o něco silnější. Jako síly mám dost, takže jakože myslím ještě si... to asi využiješ, že? Jo, ještě to využiju něco z toho. Takže na třetí kolo, jestli vůbec bude, jestli to bude 1-1, to záleží prostě o tom. Takže já nevím a jako podle mě jsem první kolo zvládl. OK, tak můžeme na druhé kolo? Jo. Druhé kolo může začít teď.
to asi spad. Oho, takové menší zalehnutí a začíná už škrtit. Až začne klepat, tak ho prosím pust. No, dobré. Jinak jsem zapomněl zmínit, že se škrtit může a když zaklepe, tak prostě ten, kdo No, omylem se mi vypla kamera, protože mě tak trochu zalehly, ale můžete pokračovat. Ty vogo, tady pěkně usí, jinak tady, co říkáš na druhé kolo? Dobrý, teďka to podle mě vyhraju 100%, protože budu fakt silný a... Jo, jak jsi říkal, no, teďka využiješ všechnu sílu, jenom abys vyhrál. A teďka se musíš ty Sigmo Skibidi snažit. Takže můžeme na rozhovor s Martinem. Tak, Martine, jak se cítíš? Takže dobře, slyšel jsem, že vlastně Páťa říkal, že teď se bude snažit hodně a že se bude snažit co nejvíc a že 100% to vyhraje, tak to chci vidět. Nevím zrovna, že to tak bude, ale uvidíme na třetí kolo. OK, tak můžeme na třetí. A zároveň poslední kolo můžeme začít za 3, 2, 1, teď. Dobré kopnutí. Prosím, nešlapněte mě. Co to je? Já to ani nemůžu natáčet skoro. Co to sakra bylo? Byl jsem si dovnitř, ať to vidíte zblízka. Tady trošku riskuji svůj život, aby mě nekopli. Hej! A už krťo. Klepe, ještě to bude bolet, Paťas. OK, trošku jste na mě šahli, mě to nevadí. Co to je? Tak prodloužíme kola. Tady na 2 minuty. A už krťo, Martine. A ještě to bude bolet, tak klepej. Prostě uděj. Prostě zaklepej na něho nebo na zem. Klepeš? Klepej přímo na něho. Dobře, odklepal to nakonec, takže vítězem bude... Takže nakonec... Tak na mě chytnu tady. No, tady. Takže nakonec výhercem po třetím kole na uškrcení je Martin! Až z toho málem spadl. Takže jak se cítíš, že jsi vyhrál? Dobře, říkal jsem, že to vyhraju, stejně jak jsem to věděl, bo on říkal, že na 100% to vyhraju. No, tak jsem to vyhrál já, no. Tak jsem to prostě vyhrál, takže... Takže tak. No a Paťas, jak to, že jsi prohrál? Jak to, že jsi prohrál, když jsi říkal, že vyhráš? Nevím, nečekal jsem, že mě bude škrtit, jako, ale no, takže já jsem... No, takže nevadí a příště určitě, no. Vyhraju. No. Takže tohle bude konec videa a zatím čau.